Takže pane Bože, so I'll start in English. So dear God, drahý Bože, thank you for this time of this Orthodox Christmas. Děkujeme ti za tenhle čas ortodoxních Vánoc. And this beautiful season when we can be reminded of the birth of Christ. A tohle krásné období, kdy se nám připomíná narození Krista. Bless this time as we open the word. Požehnej tento čas, jak budeme otvírat písmo. Amen. So, I just wanted to share this one verse from Isaiah chapter 9. Chtěl bych se sdílet o tomhle verši z Izajáše kapitoly 9. And the Western world Christmas season based on Gregorian calendar is gone. Takže na základě gregoriánského kalendáře ze západu Vánoce už jsou za námi. And based on Julian calendar, the Orthodox Christmas season is just starting today. A na základě juliánského kalendáře Vánoce dneska začínají. We have the privilege with our children. S dětma máme tu poctu, privilegium. That we are coming from Czech Republic and we moved to Serbia. Že pocházíme z České republiky a přestěhovali jsme se do Bělehradu, do Srbska. And just for the sake of this great joy, we celebrate both Christmas. A kvůli téhle velké radosti oslavujeme oboje Vánoce, protože... Because we can give presents to our children two times. Protože můžeme dát dárky našim dětem dvakrát. I've heard that at Serbian tradition the children do not receive Christmas presents. A já jsem slyšel, že v srbské tradici děti nedostávají dárky. But we do it because it's great expression of love. Ale my to děláme, protože je to úžasné vyjádření lásky. And as the wise men came to worship Jesus, they brought presents with them. A tak jako mudrci přišli k Ježíši a přinesli sebou dary. As well as the shepherds who came there first, they also expressed their thanks to Jesus and worshiped him. A taky jako přišli pastýři za Ježíšem, tak ho uctívali. So it says here in Isaiah chapter 9 verse 6. Takže v Izajáši v kapitole 9 verš 6. It says here. Se říká. For unto us a child is born. Nám se narodilo dítě. Unto us a son is given. Nám je dán syn. Syn nám je dán. We know that the Christmas season is beautiful celebration and it's a lot about spending time with people. My víme, že Vánoce jsou velikou oslavou a že to je o tom trávit čas s lidmi. And it's also a lot about giving and sharing. A je to hodně o tom odávání a sdílení se. At the Czech tradition as well as in the Jewish customs, you leave an empty plate at the table. V české tradici as well as Jewish custom. Tak jako v židovské tradici je when they celebrate the Passover. Když oslavovali Passover. It's a tradition to leave an empty plate on the table. Tak je tradicí nechávat prázdný talíř na stole. It's a picture. Like you are open, if somebody enters the door, he can sit by the table with you and you share what you have. Je to obrázek toho, že kdyby někdo přišel, tak je u vás u stolu pro něj místo a sdílíte se s ním, dělíte se s ním o to, co máte. So for many people, the Christmas is about giving and sharing. You share love, you share greetings, you give presents. Takže v tomhle vánočním období je to o tom, že se sdílíte o to, co máte, sdílíte se o vaši lásku, o dárky.
you share a note at the Christmas card. You share a Bible verse with somebody. Dáváte lidem vánoční blahopřání, sdílíte se s druhými o verš biblický. And that's completely perfect in this understanding of sharing and giving. A je to všechno naprosto skvělý v tomhle konceptu dávání a sdílení se s ostatními. But we have to understand one very important thing. Ale musíme rozumět jedné velmi důležité věci. The Christmas is not about giving only. Vánoce nejsou jenom o dávání. But also about receiving. Ale jsou také o přijímání. Isaiah 9:6, for unto us a child is given, a child is born, unto us a son is given. Takže Isaiah 9:6. Unto us a child is born. Nám se narodilo dítě. Unto us a son is given. Nám je dán syn. We say like you cannot give what you have not received. Říkáme, nemůžete dát, co jste nepřijali. So in order to give, we first have to receive. Takže abychom mohli dát, nejprve musíme přijmout. Otherwise it's just empty work of our flesh. Jinak je to prázdný skutek našeho těla. And it has no meaning. Který je bezvýznamný. It will give a joy just for short time and short season. To dá radost jenom na krátké období, na krátký čas. But doesn't leave any eternal value. Ale nenechá to žádnou věčnou hodnotu. But we understand that Christmas is mainly about receiving the Son which was given. Ale my víme, že Vánoce jsou o tom přijmout toho Syna, který byl dán. Emmanuel, God with us. Emmanuela, což znamená God with us. Bůh je s náma. God came from heaven and became flesh. Z nebe a stal se člověkem, tělem. That he would dwell among us. Aby mezi námi přebýval. And this is the question. Do we have the Son in our life? A tohle je ta otázka. Máme v našem životě Syna? Have we received this greatest gift of all? Přijali jsme ten největší dar ze všech? Do we have the personal relationship with this little Jesus who will grow up and will be crucified for our sins? Máme osobní vztah s tím malým Ježíšem, který vyrostl a byl za nás ukřižovaný? Because the light entered the darkness. Protože světlo vstoupilo do temnoty. That's why many times we light a candle on a table. Proto mnohokrát zapalujeme na stole svíčku. Because the hope came. Protože přišla naděje. The Redeemer and Savior was born. Vykupitel a spasitel se narodil. And by grace through faith. A milostí skrze víru. We received him and we are saved. Jsme ho přijali a jsme spaseni. And out of this fullness, a z této plnosti, have we all received grace for grace? Jsme přijali milost na milost. No, as well, we of this fullness we give to others. A taky my z téhle plnosti dáváme ostatním. So let's enjoy this great season of giving and sharing. Takže se radujeme z tohodle období. Přijímání a dávání. Giving and sharing with others. Dávání a sdílení se s ostatními. May this continue not just today, but throughout the whole year. A to pokračuje nejenom dnes, ale i po celý rok. But let us firstly or mainly understand that we have to receive in order to be able to give. A ať porozumíme tomu, že nejprve musíme přijmout, abychom mohli dát. So, enjoy this season, receive from Christ. Radujte se z tohoto období, přijmejte od Boha. And give to others.
A dávejte ostatní. And be joyful and merry. A buďte radostní a šťastní. Amen. Amen.